Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka po opravdu dlouhé době. V tomhle videu si budeme krátce povídat o tom, jaké jsou možnosti snížení podvozku auta a hlavně si ukážeme prakticky za to tu nejlevnější z nich, když nepočítám nějaké extrémy. První možnost je samozřejmě seříznout pružiny, což úplně moc nedoporučuju. Druhou možností je potom samozřejmě koupit takzvané spony na pružiny, které vám vlastně pružiny stáhnou k sobě, což osobně taky nedoporučuju. Třetí možností, kterou jsem zvolil já, je koupit si nižší sportovní pružiny. Já jsem zvolil značku Einbach, která má rozumný poměr kvality a ceny. Ty pružiny stály něco přes 5000 korun právě na A4. Začátku toho videa vám chci ukázat, jak auto vypadá teď. Potom pojede auto do servisu, tam mi to vymění. To znamená, v servisu potom za tu výměnu dám nějaké 2000 korun, což znamená, že vlastně ta snížení auta vyjde celkem na nějakých 7000, což mi přijde docela fajn cena, když to porovnám s vlastně sportovními podvozky. Tak, jenom pro informaci, já to auto budu snižovat o 30 mm. Co jsem tak našetl na internetu, tak standardní vlastně A4 v S-lineu má snížení podvozek o 20 mm, to znamená, budu to mít ještě o centimetr níž, než má vlastně Tchán, který má A4 v S-lineu a Mustanga. Takže teď se jdu podívat na moje auto, jak vypadá. Teď je celý zaprasený, je to opravdu takzvaný poctivý winter setup, ačkoliv mám jenom jedno auto, a potom vlastně se podíváme na to, jak to auto dopadlo po snížení. Jdem na to! Jedu pro Audi sníženou. Na ten se to trošičku prodloužilo, protože jim tam nešlo nějaký šroub nebo co, to znamená, půjčili mi oktávku, samozřejmě v TDIčku, v čipu 1.9, ujel jsem s ním 135 km, mám spotřebu 4.7, chápete to, 4.7 dá Audi jenom volným pádem. To jsou ty zbytečně velký motory, jak by řekli ekoteroristi z Bruselu. Každopádně, já doufám, že bude Audi stát už venku, to znamená, chtěl jsem vám zprostředkovat ty moje první dojmy, jak to auto bude vypadat. Pak se samozřejmě podíváme trošku víc, abyste viděli a mohli mi napsat, jak to mám hnusný nebo něco takového, to je na vás. Takže jdem do servisu a samozřejmě součástí toho odjezdu ze servisu budou moje první jízdní dojmy, jaký to bude. Tak jdem. Tak, přátelé, mám vyměněno. Bohužel jsem vám neukázal, jak to vypadá, ten první dojem, protože na parkovišti u servisu, jak bych to řekl kulantně, bylo tam až moc lidí a já nejsem takový ten typ člověka, co by asi jakoby byl úplně ochotný mluvit do kamery před lidma. Takový to chodit po městě s gimbalem a s foťákem, jako to proč ne, ale běhat s mobilním telefonem okolo auta a povídat, říkat, jak mám super nízký podvozek, to mi všechno trochu blbý. Tak či tak, musím říct, že to auto samozřejmě a nečekaně a logicky je tvrdší. Je to opravdu tvrdší, tak jak když sundáte podvozy, to znamená, to auto tak jakoby těžce dopadá, řekněme, nebo péruje, ale není to, nemám zatím pocit, že by to bylo uhopsaný, nebo že by to bylo nějak razantně nepříjemný nebo tvrdý. Takže musím konstatovat, že zatím i se samotnou jízdou jsem spokojený. Já mám teda výhodu, že nejezdím úplně na D1 a podobné extrémy, takže to mě úplně nečeká, tyho krásný měsíček. Takže tak, přátelé a kamarádi, teď to dojedu umejt a natočím ještě na parkovišti pod lampama. Myslím, že by to mohlo vypadat hezky. Na parkovišti pod lampama nějaký video, jak to vypadá po snížení, ať to vidíte. Jinak, co jsem chtěl ještě říct, samozřejmě někdo by řekl, tyjo, snížím to, bude to tvrdý jako prase. Já jsem do toho šel s tím, že samotná Audi A4, vlastně 2009 neboli B8 generace, co mám já, tak mám v základu, co jsem měl já, velice pohodlný podvozek. Samozřejmě přední tlumiči jsou trošku tuší, protože je tam ten 3-litrový diesel V6, takže je tam vlastně větší, těžší motor, takže jsou tam těžší, tuší tlumiče. Ovšem, samotný to auto je příjemně pohodlný, je takový houpavý, to znamená, já jsem se toho úplně nebál a šel jsem do toho s tím, že vím, jak se třeba chová S-Line, který má sportovní podvozek, a že by mi to úplně jako nevadilo. Jezdil jsem třeba docela dost s dvěma X5, jakoby dvě generace po sobě, které měly M-kový podvozek,
a nevadilo mi chování toho auta, který je pořád relativně pohodlný, není teda houpavý, je pohodlný, ale zároveň jako hezky drží a myslím si, že to ty pružiny poměrně udělaly. Jak říkám, to auto je takový, že víc cítíte ten povrch, beru svý jako fakt první dojmy, první nevím, 2 kilometry, mám zatím na to, ale čekal jsem to horší, musím říct. Čekal jsem taky i to, že to auto bude trošku vejš a je jako fakt dost dole. Je teda trošičku vidět, že ty 18, co na to mám, ty zimáky, jsou malinko zalezlejší dovnitř, vzadu by mohlo být určitě, abych to řekl správně, menší ETčko, nebo větší, určitě to řeknu blbě, ale mohly by být každopádně trošičku víc ven. Takže tak jeden z důvodů toho, proč jsem to dával dolů, vy z toho vydám si mi úplný prd, když jedu ve tmě. Každopádně jeden z důvodů, proč jsem to auto dával dolů, bylo i to, že jsem chtěl právě si otevřít tu možnost dát na to jenom 18 a to auto bude vypadat podobně dobře jako s 19, protože právě bude níž a budou stačit jakoby menší kola, aby to vypadalo opticky dobře. Tak, jedu to umejt a pak si na to mrknem. Tak, přátelé a kamarádi, máme druhý den po mítí auta. Já jsem nakonec ho nejel, řekněme, cvaknout včera, natočit. Jel jsem, protože byla tma a úplně jsem zase nechtěl jezdit jenom pro foťák a hledat v písku nějaký místo, který bude trošičku nasvícený. To znamená, nechal jsem to až na dnešek, takže teďkon, ještě se dáme takovou jednu jízdu. Jenom tady vlastně kousek od baráku máme takovou ulici. V té ulici bydlí jeden z radních města Písek a samozřejmě, protože tam bydlí radní města Písek, tak si tu ulici nechal zrekonstruovat, to znamená, je tam nový povrch a vzhledem k tomu, že ten radní má asi děti a chce zachovat jejich bezpečnost, tak na začátek a nakonec té ulice dal zpomalovací pruhy, které jsou opravdu hodně, hodně vysoké a já osobně beru ty zpomalováky jako takovej, jak to říct, takovou měrku, jestli to auto je moc dole nebo ne, protože jsou fakt extrémní. Takže se tam zajdem podívat a budem poslouchat, jestli budeme škrtat. Já doufám, že to neškrtne, protože jestli jo, ono třeba, člověk si říká, tyjo, tak do teďka jsem měl kombíka, tak jako nedělej z toho offroad, že jo. To je pravda, jenže já jsem byl prostě zvyklý na většinu různých zpomalovacích blbinců prostě nalítnout, auto se zhouplo a bylo to v pohodě. To samý, vzhledem k tomu, že samozřejmě mám Audi v Quattro, tak mě několikrát nalákala mokrá luka, kterou jsem šelně zryl, tak. Jo, škrávlo to. Já si osobně myslím, že to nebylo úplně slyšet, ale nevýhoda toho zpomalováku je samozřejmě v tom, že člověk na něj najede a vlastně zůstane mu tam jakoby břicho. Takže dáme si to ještě jednou, no má hezky rovně, poctivě. Teď už nic, tenhle je totiž trošičku do kopečka, takže v pohodě. Ale dobře, takže jedno je jasný, budu si na to muset dávat bacha. Jinak, co ještě musím říct, takový dojmy, tak to auto působí o dost pevněji. Ten podvozek je samozřejmě tuší, to je jasný, ale pořád se tak jako trošku pohupuje, ale to auto působí tak jako pevnějc, jak kdybyste si vzali zkrátka jednoduše tvrdší boty. Ale tak to je vám jasný všem, co máte třeba tvrdší podvozky v autech, že jo. Takže tak to auto se chová třeba trošičku jinak než ten S-Line podvozek. Ono je pořád takový uhoupavý, takový jakoby pohodlný, ale zároveň je prostě zážitek, ty pružiny jsou zkrátka jednoduše tvrdší. Tak, jsem tady na stejném místě, jako jsem byl, když jsem točil auto před snížením, aby jsme to měli jako fakt porovnání. Jinak, přátelé a kamarádi, vlastně když jsem to auto točil před snížením, tak to auto bylo velmi špinavé. Nyní, v tuhle chvíli, auto není špinavé, je ze včerejška umyté, ale má to jednu drobnou vadu, protože to auto je celé omrzlé, takže opět to nebude úplně v topu, jak by řekl můj brácha, ale myslím si, že to nevadí, že to uvidíte dost jasně, jak je to dole. Tak, jdeme se na to mrknout.
přátelé, viděli jste moji sníhnou mňaudy? Hoďte mi komentář, co na to říkáte, mě by to fakticky zajímalo, co na to říkáte. Musím říct, že se to osobně jako fakticky líbí. Na druhou stranu musím říct, že to přední kolo už tam vypadá trošičku utopený. Koukneme ještě z druhé strany. Tak či tak si myslím, že se to povedlo, že pružiny tomu dodaly trošičku zajímavého looku, takže jsem s ním vážně spokojený. A už to vypadá něco lépe, takže si myslím, že pohoda, lahoda. Takže hoďte koment, hoďte odběr. Brzo se můžete těšit na další videa, bude tam pravděpodobně timelapse z Písku, bude tam určitě výlet do Spojených států amerických, kam se podívám poprvé, takže to bude opravdu hodně nadšený výlet, krátký výlet, a bude tam určitě video i o jídle v prášku, které se jmenuje Mana. Tak jo, mějte se co nejkrásnější do dalšího videa, čau!